ty. Máš ty stíny taky jaký kostičkovaný, když jakoby dopadají na ty? A to se mi dneska stalo, to jsem viděl. Kostičko na stíny, to se mi to potěšilo. Kámo, a dal jsem mazky 10. To musím hned stáhnout, nebo tady něco vybuchne a já se na půl hodiny můžu zahrát něco jiného, vole. Ano, můžu hrát Tetris, kámo. Pravou uhni, prosím. Dobře, jsem tady. Možná by si dokázal teď, že se mi to lagem míň. Jo, já bych to taky mohl říct možná. Takže jo. A co jste udělal, Harry? Zvýšili Udělal si jsem si detaily, vole. všechno, vole. Cože? Všechno jsem si vytáhl na max prostě. Jako i on, off a takhle jste dali jako. No jasně, no. No jasně. Úplně všechno. Já tam mám i v tom performance, kromě Max Gibbs, jako tam mám všechno na stovce, vole. A mám furt 45 FPS. Jsem to tady měl na polovině. Max Gibbs hodím dolů. Ty jsi měl Max Gibbs na polovině? Jo. Jsem to zapínal teďka. Jako jede mi to no nějak. Úplně stejně jak předtím byla. Prostě změna nula. Jenom je to Hezký. hezčí. Akorát si vypnu ten. Já nemám rad. Jsi co? Devil Field. Ten mi nedělá dobře na oči. Cože? Devil Field. Hloubka ostrosti. No, já to jsem taky vypnul. To je strašný. Ano. Kde se nastavuje to? Jo, přesně to, no, to Na vím, kolik se no. to rozletí, to jsem chtěl. Max Gibbs performance. Jo. Jsem dal No. dolů, nebo to mám furt na nule. A já dlužím akačko, dlužím dvě klikačky. Ale, Ondro, jediný na tom je špatný, že prostě to neprosvítá s celým barákem, ten oheň. Prosvíta. Je ne, vole. Jsi loser. Tam máš nastavení si to teda všechno. Ty vole, co to je? Vole, to je hezký, viď? Co to je Jak za by hru? jak by to rozmazávání? Motion Jo. blur. Depth of field, anebo... Motion blur. Jo, nebo motion blur. To nechci. Dva. Jako, mě to taky neprosvítá vůbec ty nohy. Mě to prosvítá. Máš nějaký ty dekor a tady se nastaví na full, Andro? Řeknu ti hned. Mám všechno na full, kromě Max Gibbs Performance a kromě Motion Blur a Depth of Field mám všechno nastavené na on a ty dolní mám všechno vypnuté, Shader Level. A tak to mám všechno vypnuté, Parallax mám vypnuté taky, nevím proč. Ještě zkusím zapnout potom. Prosvítáme to, nevím proč. Teď mi Páni. to, prosvítá, něco jsem vypínal a prosvítí. Tady něco jsem povypínal. Ještě bych mohl něco. Já ještě dřevo, vyrobit to akačko, co jsem ztratil. Zítra užiju s klíkačkami. Mi to kačka ještě nejde, to chce dvě trubky nebo něco? Nebo to chce 50 hakvečka? Kámo, mi to světlo si dosáhne takhle, jak končí ty postele, vole. Jako, myslím, ty. Já se jdu někam proběhnout, takže s tím jak to.
Počkej. Hej, tak pojďme se proběhnout do toho, do Severing Branche a udělat ten. Skrepovat. Já už půjdu, takže asi proběhnu jenom někde a dám si kilo. Ale jako ano, vyšel jsem z baráku, ještě ani jeden lag. To je novinka. Jakože lagy jsou, protože máme váš, jakože nastavené. No comment, no comment, jestli to takhle fakt bude. Ty vole, ty náboje se dobře rozprašily. Viděl značky právě? Cože? Jsi viděl značky, nebo tady ještě byly nějaké? Můžu vidět značky, no. No, akorát spodní. Hodní akorát? No, jak vrchní viděli, prosím tě. No, to udělám ze 40 značek. No, klidně. No tak to udělají oboje tím pádem. Takže, počkej. Co mi zase chybí? No, kačka. Ještě musím dát baterky. Došly baterky, jako jo. Helena. Slyším a nevidím. Buď někoho fajtí, nebo nevím.
ale jako to si mi dělají prdel, že prostě, že když mám lepší vole nastavení, tak se mi to nelaguje, vole. Víš, co je vtipné, když zaměříš boltku, tak se ti to nelaguje. Tak mám o 30 FPS víc, když zaměřím boltkou. Tak protože vidím jenom určitou část obrazu, že? Tak jako. Takže minus 2/3 obrazu znamená o 30 FPS víc. Pro mě. Tady nám už asi dál nebo já nevím. Počítej. To už bude dole. Ne, není dole. Pán, nevím, ty vole. Ale já slyším Kverinu nebo Helenu. Jo, hledy naště.